Písnička je o tom, jestli náš soubor Debilheads je nejlepší kapela ve vesmíru, a proto se píseň jmenuje Ani náhodou. Převelice! Buddies Fest 2022 v plném proudu. Kdybychom byli na dvorku ornitologického spolku, řekl bych, že dobrý holuby se vrátili, dobrý Mickey Mouse se vrátil, Honza tady se mnou z kapely Debilheads, za holuby taky možná budou. Tak prosím tě, obligátní otázka po letech, jak se hrálo v novém prostředí? No je to tady krásný, je to tady krásný. Hezký areál, snad jsme moc jako neobtěžovali tady ty vedle bydlící rezidenty, ale doufám, že to nebude problém pro ně a na příští rok třeba, že to zase tady bude moc být. A když to půjde, tak rádi přejedeme zase, no, samozřejmě. Myslím, že můžeš být v klidu, před váma byli morčata na útěku, takže už jste úplně jako v pozdě, v pohodě, se vším úplně. Co jste dělali v době temna? No nic moc, my jsme akorát stihli teda dotočit desku konečně po spoustě letech, co jsme to chystali, takže vlastně před Vánocem jsme ji vydali a
Teď snažíme se nějak propagovat, jo, máme je dokonce i na těch online platformách, konečně už jsme se taky rozhoupali, protože dneska už nejsou vlastně ani lidi, kteří ty CDčka mají kde pouštět kolikrát, jo, takže máme to vlastně ve všech podobách, kromě teda LPčka to nemáme. To ještě dojde, ne? To teď je taková móda, že se to vrací. Uvidíme, jestli bude zájem, třeba uděláme. No a poslední věc, ta už vlastně znáš, protože už jsem se tě na to ptal, že ten festival Buddy's Fest, zvaný po kapele Buddy's, je taková vlastně legrace, která vznikla na dvorku a vyrostla v tohleto, tak nějaký vzkazík rychlej takhle spatra pro kapelu Buddy's. Děláte to dobře, dělejte to pořád, hráli jste super taky, já jsem to poslouchal a zase nás pozvěte, vy rádi přijedeme. Super, tak tohle byli Debilheads a Honza.